Který jsi na sršňáku? No, pěkně ne, na kolonou, ne? Když jsem se zjednal, ne, na kolonou, ne. Ne, to. A jo. A on to žijal, ne, piče, ne? I čo, kurva? To mu tam urval. To nedělá piče. Druhá! Tady, moje čepka! To se hýbe, A máme od ní pokoj od kurvy. Ještě tohle. Ty nebyla pičo, on to nehýbe. On to nehýbe. A potom tam nebude odtěpit. Tam. Hej, sama krev. Jak to chutná? Kurva, hnusně. Kupíš to? Hej, tak teď se mám zgrcal. Jak to chutná? Mě by to zajímalo. Jak kuřice. Ukaž to hubu. To je ještě jednou, kamo, to jsou tři. Pochni. Zgrcal. Pochni. A to si pochybal, ty máš fok. Já už ti to nechám. Kurva. Do piče, jaký hnus. Ukaž to, Ivan. A zbyš ti nechal. Ivan, ukaž to. No, můžeš mi nechat, jo. No, ty ukaž to, no, to zůstalo. Jak ti mluvíš? Ještě,